Tak abych vám tento přístroj přiblížil, jedná se o dalekohled čučkový neboli refraktor. Ten dalekohled je sám o sobě už, dalo by se říct, relikvie. Některé jeho díly byly vyrobeny v roce 1912, ve stejný rok, kdy se potopil Titanic, u firmy Gustav Heide v Drážďanech. A právě díky tomuto přístroji budou moci návštěvníci hvězdárny na hradě Hněvín po dvouleté přestávce opět pozorovat slunce, měsíc, planety a další jevy na obloze. Po rekonstrukci se totiž hvězdárna opět otevírá veřejnosti. Novým provozovatelem je od ledna letošního roku městská knihovna Most. Město hvězdárnu na nás převedlo, my jsme ji teďka částečně zrekonstruovali a k dnešnímu dni ji uvádíme do provozu. Budeme mít otevřeno prozatím od 11 do 18 hodin, budou to víkendy, soboty nebo neděle, jaké to budou konkrétní dny, to budeme vždycky uvádět na našich webových stránkách anebo na sociálních sítích Planetária a hvězdárny v Mostě. No a na co se lidé můžou těšit, tak přes den je to pozorování slunce a dynamických změn na povrchu slunce, na večer potom třeba jasné planety, měsíc a za tmy další krásy noci. Obdivovat lidé nemusí jen dění na obloze, ale i přístroj samotný, který se na hvězdárnu vrátil po její částečné rekonstrukci v minulých dnech. Díky preciznímu mechanickému pohonu lze nebeské objekty pozorovat i delší dobu. Ten pohon zajišťuje zde původní hodinový stroj, můžete se podívat. Já vám ho zapnu. Zde vidíte, jak závaží svojí váhou, roztáčí toto ozubené soukolí přes lanko. Zde vidíte vatův ostředivý regulátor otáček, který nám vlastně stabilizuje otáčky a zde se potom přenáší pohyb přes tuto osu, zde přes tyto převody, zde je ukryté ozubené kolo pod tím a výsledek je jedna otáčka za 24 hodin. Některé součástky jsou sice nové, třeba filtr zkonstruovaný na pozorování slunce. Dalekohled jako takový je ale přes 100 let starý. Dále ještě původní zařízení je objektiv o průměru 10 cm s ohniskovou vzdáleností 150 cm, který nám umožňuje maximální užitečné zvětšení až 200x. V praxi používáme zhruba 50x až 150x. Veřejnosti se hvězdárna na hradě nad městem otevře v neděli 7. dubna v 11 hodin. Návštěvníci se mohou těšit na ukázku techniky a za jasného počasí na pozorování slunce. Vstupné je 50 korun, děti, studenti a seniori zaplatí 25 korun.